Pošlete někomu smajlík, třeba brečícího nebo smějícího se. Potom na něj začněte klepat a z toho smajlíka začnou pršet různé animace. Napište někomu zprávu a potom dlouze zmáčkněte tlačítko pro odeslání. Objeví se plánovaná zpráva, na to klikněte a už stačí jen naplánovat zprávu, kdy se odešle. Zmáčkněte 3 čárky vlevo nahoře, soukromí a zabezpečení a dvoufázové ověření. Nastavte si nějaké heslo, které si dobře zapamatujete a vymyslete pro něj lehkou nápovědu. Už stačí napsat jen váš e-mail a máte hotovo.